ty chlupatej čůráku. Zvedni tu prdel, ty chlupatej vágusy. Ježišmarja, on má kurva hnízdo v hlavě. To je nablití. Fuj, No ty tak, smrde. Vyspi se. Už tam budem. Co to sakra? Ty nebeskej prevíte, moje trenky, tohle snad není možný. Kdo ti dal povolení, ty vesmírnej pako? Počkej, až tě dostanu. Vám je špatně. To je z toho tepla, co? Nebo z těch čísel? Máte cukrovku. Dýchat. Dýchat, chlapečku. Pusa na pusu. Klid, zemřel jsi jen na chvilku. Stává se to. Kde máš příbuzný? Zavolám jim. Netlač se, ty hovado. Co pak nevidíš, že je plno? Vždyť to znám. Běž si sednout, ty zasranej vetřelče. Točíš si leda tak hovno! Jdi do prdele, ty zrůdo! Tohle není žádný tvůj challenge, ty debile! Můj jogurt, ty zloději. Natočíš si leda tak hovno. Jdi do prdele, ty zrůdo. Já ti dám zážitek. Tohle je můj Revenge of the Sith. Já ti dám zážitek. Tohle je můj Revenge of the Sith. Hej, pane v té helmě! To se tam strká tou šipkou dopředu! Do prdele, uchni! No tyhle dredy, to je teda materiál. To abych si vzal nůžky na plech. A co vy, a politika? Já vám řeknu, pane, ta vláda, to je banda.